Ahoj lidi, jak jsem se zmínila v minulém videu, tak jsem omlouvám se, vážně, budu tomu se dát proti světlu, abyste mě vůbec viděli. Já jsem teda Bisa a už mám svůj nový jak se to jmenuje, kanál YouTube a to jméno najdete v popisku pod videem, takže ahoj, tak čau. Jo, je to dost krátký. No, možná, když mi budete psát komentáře do toho druhého kanálu, tak budu možná dělat Ask Rebel. Takže čau. Čaues. Ahoj a už běžte. Už vás tady nechci vidět. Je to jasný, už vás nechci vidět. Na druhém kanále možná. Ahoj.